dámy a pánové, opravdu hodně nabitý je dnešní finálový program tady v Olomoucké aréně. Poprvé v historii jsme sledovali finále série U25 pro jezdce do 25 let. Série, která vznikla právě před sezónou 2016 a strašně rychle si našla svou tvář a velmi početné startovní listiny. Dnes tedy proběhlo první finále, ve kterém 10. místo vybojovala dvojice reprezentující tým Jump for Joy, Velkam to Hradiště a František Stružinský. Hlavní rozhodčí, který si opravdu užívá tento olomoucký meeting, Richard Bauer, společně s ním prezident asociace Český skokový pohár Jiří Skřivan. A chybět tohoto dekorování samozřejmě nemůže ani Libor Kaloč, majitel internetového obchodu Jeansland.cz, který je jedním z partnerů této série pro jezdce do 25 let. 9. místo vybojovala dvojice reprezentující tělovýchovnou jednotu Agro Cheb Nebanice, Havaj 1 a Karolina Šimáčková. Osmé místo vybojovala dvojice barvách stáje Easy Jump Team, Grace Federica a Michála Revková. Kdyby se v rámci této série předával tzv. Prezidentský pohár, to znamená pohár pro vítěze té základní části, jak to mají například hokejisté, tak by ho dostala právě Michála Revková, protože bodovala nejvíc, připsala si v celém seriálu celkem 113 bodů. Sedmé místo dnes tady v Olomouci vybojovala dvojice z Nymburka Leperčedo, barvách stáje Hořátev Nymburk, Kontrol Mikarsit a Tereza Miková. Stejné trio dekorujících Richard Bauer, Jiří Skřivan a Libor Kaloč. Šesté místo patří dvojici v dresu sportovního klubu Keštit Murhov Melichar, Kvilago a Barbora Vojtková. Patří mělnické dvojici Violet a Denisa Vegrichtová. Jsem přesvědčen, že na letošní finálový olomoucký meeting bude Denisa vzpomínat opravdu v dobrém po vítězství v rámci Czech Junior Cupu 5. místo v sérii U25. Denisa Vegrichtová. Čtvrté místo výsledkové listiny patří a dvojici v barvách stáje Slapy, Sinven a Kateřina Diagerová. My jsme u elitního tria, takže prosíme, sesedněte a přistupte blíž ke stupňu vítězů. Opět ožijí stupínky slávy Českého skokového poháru poprvé v historii v rámci série U25. Tak, dámy a pánové, pokud jsem si dobře pamatoval dnešní dění tady v Olomouci, tak poprvé v rámci dnešního meetingu na stupně vítězů vystoupí muž. Třetí místo v rámci finále série U25 vybojovala dvojice Munray a Daniel Leščenko.
barvách stáje Prevalent, stejně jako Daniel Oleščenko, Elame a Alexandr Baraldi. Dva stájoví kolegové na stupních vítězů. Barvák stáje Prevalent. No a tou, která zvítězila, je dvojice reprezentující jezdecký klub Dance and Jump. Scarface a Barbora Tomanová. Věcné ceny poukázky právě do internetového obchodu jeanswear.cz. Je to poukázky provázely celý seriál, všech 12 a samozřejmě tedy i dnešní finále v rámci série U25. Dámy a pánové, nastupních vítězů tady Tichryho, Barbora Tomanová, Alexandr Baraldi a Daniel Oleščenko. Krásné čepičce s logem českého pokového poháru. No. On by byl moc vysoký. Je vyplozeno, pokaženo jsou samozřejmě láhve sektu od jednoho z partnerů společnosti podobně sekt. Tak jo, pára se snaží, mělo by to být, možná ne, nebo ano. Ne. Ano, přátelé, i v této sérii do 25 let jsou to ještě děti. Tak, pojďme ho se dál. Jezdcům se do sedla už vůbec nechce. První Bára Tomanová, teď možná už je Alexandr Baraldi a Daniel Oleščenko. Já ještě připomenu a doplním, že partnery celé této série v rámci letošního pohárového ročníku byla společnost Vítkovické slévárny a internetový obchod jeanswear.cz, jak jsem říkal, který provázel celý seriál všech 12 kol a samozřejmě i to dnešní velké grand finále, první finále této série v historii. Páro, arena je tvoje. Scarface a Barbora Tomanová.